AI dokáže ovlivňovat lidi, protože v téhle době už lidi neroznají, co je AI hero. AI video v tobě vzbudí nějakou tu emoci. Což už tě to AI video už nějak ovlivňuje. Takže vlastně AI už dokázalo svýho, protože už ovládá tvojí část mozkové aktivity a vzbuzuješ tobě nějakou tu emoci. Já si myslím, že do pár let tady budeme hodně bojovat s AI. AI už teď v roce 2026 dokáže v lidech vzbuzovat emoce, či smutný, dobrý, kde bude v roce 2028? Možná hodně daleko, no. Už teď lidi prostě neví, co je real nebo AI. A měl by se napravit, protože kde budeme prostě příští rok, nebudeme vidět, co je real a co je fixe, kámo. Takže prostě jo, AI, úžasný, ano, dokáže to pomoct, ale lidi už teď neví, co je real.